takovou novou hru jménem Clash Fishing. Je to vlastně taková rybářská hra. Kouknu se do mých úlovků. Tady vidíte takový normální věci, jo. Bylo mě možná dost lidí, takže tu hru hrálo. Tady jsem jednou, nebo možná i dvakrát chytil. Teď to se dvakrát. A my půjdeme na samotný rybaření. Omlouvám se za písničku v pozadí, to je od mého bráchy, že ten tady to hraje farming. Takže to mám takovou malinkou stínu. Jestli chytneme něco dobrýho, tak to bude dobrý. Jirolog. Já udělám takovou malou věc. Teď já jsem si všimnul až teď, že mi padnou hladkou psí, jo, kterýho jsem ještě nechytil. Vypadá to fakt. Tady má tak 2 metry určitě, jako. Jestli náhodou třeba ho tady nebude mít. Lidi vítám vás u dalšího to. Chtěl jsem se hrozně omluvit. Mezi tím jsem chytil jednu mytiku. Takže nice. Mezi střihu. Hezký kus? Co to je? Chňapal to. Jsem si myslel, že už je to zase nějaká mytika nebo něco takového. Narostla mi dolů. No to ukážu, tu mytiku. Asi tu nejhorší mytiku. Tady to. Vlastně chybí mi tady čtu a chytil jsem všechny mytiky, no. Tak nachodí. Říkal jsem, že to vypadá jako můj brácha ve 3 hodiny ráno. No, tak. Ale dáme se ještě 2 nějaký takový náhody. A půjdeme už asi něco dělat jiného. Čili mám hodně nových žených her, takže jestli z nich chcete nějaký, jako, jak se tomu říká, série, tak dejte like, odběr. Že vím, že ho tady nemáte většinou. Další mytika asi načítání. Nice. A nemáme Wi-Fi. Tak to je úplně jedno. Lidi, já se ozvu až číslo se připravím. Když jsem tady, omlouvám, že jsem tady mohl být dřív, protože jsem tady tak už to musíš čekat, že jo? Dělat nějakou jistotu, máš já to bude možná ten mytik. Ale jakože cože? Jakože bojí se už. Jako trochu jo, já neznám, já to neznám, já nevím, já jsem to taky neznal, já nevím, no to je to nejlíp, bylo to asi velmi kilo, nebo musíš to mít nejlíp přesto, na rameno. Takhle? Jo, kdo mi říká, ať si to dáme na krk, kámo, ale nejsem fakt sebe. I přes mě, jo? Už je to tak těžký, jo. Já nevím, jakou, jako mám jako radši, víš, ty si vyhodně. To se neboj, to bude. Já se tady ale omlouvám se, teďka tady s brakou to. No to tam tak jako to bude jednodušší. Tady, tak jo, tohle. On tady není samo, aby to zavázal, jak to zavázal.
to nosí. Ale vole, To víš, aspoň dneska jsi to viděl nějakého žálka. Tak řeknu rovnou, ne? Minimálně toho bude určitě potom. Jakože profituje. Ne, bohužel nikdy než kobertu, které není omlouvat. Kámo, ale au? Cítil jsi to? Tak to byl začátek. A nemáčkej to jen tak, kámo. Ne, prostě nezmáčku to jen tak. Nejde to dělat, Dejra. Kámo, to bylo jak co? To bylo úplně... Já si myslím, že pro tohle video by to bylo všechno a... Nebo ti to vysílá Čau. Já zase jsem se přihlásil něčeho